vítejte u dalšího videa, ukážem si tento mod. A já, když dáme nějakou dobrou hranici lajku, tak možná, že si ukážeme boje proti ostatním zvířatům, než proti prasatám a těmhle zvířatům. Jsem tady jenom, abych vám ukázal tenhle mod a koukejte. Existují tady takhle dobrý věci, jako je tohleto. Ale ještě vám musím ukázat. TNTčka. Koukejte. Já to takhle hodím a prostě on to bouchne. Je něco jako granát bych to. A jmenuje se to v tomhle. Je to prostě přetexturovaný vajíčko. Tenhle mod. Koukejte, že tady si můžu dělat cokoliv, ale ještě vám tady něco ukázat. To je ještě tohleto vajíčko, v tom by měla být sapice, protože já už jsem to tady chvilku hrál. Takže vám to tady můžu ukázat, normální sapice, bomba, jů, anebo takhle prostě markedát střelím a je pomoci. Ale teď už si dáme těžší level, což bude creeper. A creeper to už podle mě nebude tak easy ho zabít, takže už nejdřív musím najít vejce creepera. Takže teď si dáme survival. Kde stejně u ohně. Takže si dáme survival. A zkusíme teda ho zabít. Musíme zabít creepera. Mně se to asi povedlo jenom párkrát. To jsem ho hodil moc daleko. Koukejte! Jo! To je hustý creeper. Fakt. No, s tím spavnovištěm jsem to moc nevymyslel úplně, to vám. No, chci říct, že jsem to moc nevychytal tady se spavnem. Jinak, nevím, ale možná, že natočím pevnost Boyard v Minecraftu. Dneska. Večíru. Nevím to jistě, ale když dáte teď ty lajky, tak bude další díl a když je nedáte, tak nebude. A mě zabili ty creeperové. Tady vidím. A jsou tu moje věci. Já se jdu vzít, i hlava. Jinak tady jsou hlavy a tohleto normální. Koukejte, třeba tady hlava, pak jsem měl brnění, ale o to jsem přišel a to nejde získat jinak, než prostě zabít panáčky na lodi. Takže možná, že bych to mohl najít, ale to bych dlouho hledal. Koukejte, že to tady nejde normálně najít, ale myslím, že tady z těchto zvířat vyšlo něco získat nebo něco nového takového. Ale nesmíme zapomenout na jedno. Co to děje s tím? Já jsem chtěl ohňostroj. Nevím. Kukuru. Divný. Takže tady nějak nám ohňostroj moc nefunguje. Takže si chceme, tak já si tak ohňostroj. To je moc nefunguje. Každopádně ten luk mě strašně baví, já jsem to viděl na jíčku, ale nevěřil jsem tomu, že takovýhle mod je existují. Ale oni fakt TNT mody existují, takže to nejvíc víš normálně v Minecraftu prostě nechat vypuchnout TNTčko. Jinak. To mě strašně baví. Když dáte ty lajky, tak si ukážeme fajty proti zvířatům. Určitě těm všem zvířatům si ukážeme fajtu, když dáte like.
Ale ještě si, no s těma zombíkama budeme asi muset, já tady jenom udělám arénu radši, kdybychom pak bojovali, takže jsme pak bojovali, tak já sem udělám arénu, kde jsme pak bojovali, ale udělám ji velkou, protože zombíci si to nezaslouží. Protože prostě zombík je zombík, člověk je člověk. Jestli vidíte, tak tady ještě existují takový TNT mužíci, s kterými se pak dá obchodovat, ale my nepotřebujeme obchodovat. Já za chvilku ukončím video, takže se ještě užijte, tyjo, já už jsem myslel, že mi to zase spadne, že mi to napíše, že mi se to dá točit, protože jsme si prostě... Proto je to prostě. Já budu to říkat. Proto. A jsem si teď tady ve mně nesmůže, musím jenom torčky najít. Já to vlastně nechtěl zmáčknout. Torč. No tak, nemáme nic jiného na výběr, než prostě redstone nový, protože já jsem kvalitnější nenašel, takže... Jo, to vypadá hustě. Já vím, že jako mají málo světla, ale tady to, jak jsem vám mohl říkat, tak tady to je novej ten. Minecraft nejnovější verze. A tady právě nevěděl jsem, že je to tak hustý a asi se vás budu těšit u dalšího videa, zatím čus.